No ahoj. No ahoj, já vás srdečně zdravím. A vítám vás, jsem se tady obrátil mobil, aby mi to nesvítil. Vítám vás u čeho? U výkladu karet na měsíc únor pro všechna znamení. A hodí mi tady se hned takhle natáhnout a vytáhnout si balíček. Je, moudrosti barev, nebo jak se jmenují, teď to hledat nebudu. Chci se do toho pustit. A ještě mi chodí karty truchlení. No, tak kde pak mám tady za sebou. Tahle, levandule. Voilà. Levandule spojí se s tělem, myslí a... Chtěl jsem říct solí. Sol je duše. A se svou duší. Dobrá. Tak, ještě mi chodí ale tahat dál. Jade, Jade, nebo jak se to čte. Udělej nějaký krok, začni jednat, spíš takhle. A růže, přivolej si vztah. Ještě mi chodí vytáhnout. A ona naše známá kaštanová Auburn a uzemní se. Tam jsem si dneska vzpomněl, že já jsem se nakonec uzemnil masem, věřte tomu nebo ne, odmělo. Yellow, purify your body. Očisti své tělo. Žlutá. A poslední, jo, jsem tady tak pěta, no tak poslední korálová. Dovol si plynout, poznej synchronicity ve svém životě. Tak, to by byly karty z tohoto balíčku. A chodí mi vytáhnout zrovna i karty truchlení. A chodí mi stejný počet, takže 6. Tak, první dvě. První šalvěj. Jak se nám krásně ta šalvěj hodí k té levanduli, mimochodem. Jak se nám to krásně sešlo. Druhá, praktické věci. Praktické věci, které se nám spojují s kartou udělej nějaký krok, začni jednat. Třetí, zapál svíčku, která se nám spojuje s přivolej si partnera. Takže to bude asi nějaký rituálek potřeba. Čtvrtá. Jiná energie, která se nám spojuje s uzemněním kaštanové barvy. Já vám nevím, já když se na to podívám, tak mě prostě ty karty něčím přijdou podobný, no ne? Tak a další dvě. Pohřbít něco se nám spojuje s tím vyčistit své tělo. A poslední, revize vztahů a dovol si plynout a vnímej synchronicity. Tak, to všechno platí pro všechny. To není, že jako vyber si kupičku 1, 2, 3, 4, 5. Ne, ne, ne. To platí pro všechny. A mně chodí. Co mě chodí? Vytáhnout k tomu ještě karty tarotu. Tak. Ne, karty tarotu ne. Jak nahoře, tak dole. Takže k šalvěji a k levanduli se dotáhneme na tento měsíc. Jakou kartu? Žahnutí životem. Na udělat krok a praktické věci. Karta životních cest. Na růži a zapál svíčku, vyšší moc, na kaštanovou a na jinou energii, cesta životem, na vyčistit své tělo, pohřbít něco, kartu chaosu, a na
Korálovou, dovol si plynout a revizi vztahů, kartu viny. Tak. Ještě nějakou kartu to chce dotáhnout. Nebo to takhle stačí? Aha. Co? Takže radši si máte popojit trošku kartu, aby tady měl pořádek. Dobrá. Nebudu protestovat. Udělám se tady pořádek ve věcech. Tak. Vrátím se, když tady budu zatím poskládávat ty karty. A vrátím se k levanduli. Spoj se s tělem, myslí a duší. Co vám k tomu chodí? Chodí vám k tomu vůbec něco? Ještě mi tam napadá, když jsem to čet, nenaskakovali vám tam už nějaký obrazy? Aha. Teď jsem dostal informaci, že mám dovytáhnout další karty. No vydáho, to bude nějaký karetní myšmaš dneska. No prosím, prosím, jak je libo, proč ne? To já klidně vyvěštím karetní myšmaš. Tak, no nepovídejte ještě, takhle to mám udělat, jo. To jsou věci. Já si tady jen porovnávám všechny ty karty, abych se v tom vyznal. Aby to nebylo, že jsem jako nějaký dobytek, co to tady míchá. Jak je mu libo. Tak. A mám na to dotáhnout ještě další karty. A jaký anděl hvězdného Avalonu? Takže k levanduli, k šalvi a k žahnutím životem. Ups. Okavěl, správné načasování. K. Jáde. Na praktickým věcem a životním cestám. Alofáž, což je rozpadání. K. Růži, zapál svíčku a k vyšší moci Javamiela, což jsou duchovní zralost. Ke kaštanové, k jiné energie a k životní cestě zahájela složitost a existence. Ke žluté, k pohřbít něco a k chaosu. Ciokiela, past závlaďka. A ke korálové barvě, k revizi vztahů a k vině. Michiela, ukončení vztahů. A poslední kartu, nebo poslední? Ještě mi tady chodí. To jsou věci. To jsou věci. Čakrový karty. Takže k levandule. Vnímám silné stránky své osobnosti a s láskou je využívám ve svém životě. K jáde. K jade. Fakt nevím, jak to čte. Krůček po krůčku se vzdávám všech svých iluzí a stále více přijímám skutečný život. A krůže, jak zapál svíčku. Moje schopnost milovat vzrůstá den ode dne. To je praktický, to se tam hodí. Ke kaštanu, k jiný energii, k cestě životem, k Zahajelovi. S vděčností přijímám boží smysl mého štěstí v každodenním životě. Ke žluté, k cirkele, k pořbít něco. Žijí šťastem v řádném rytmu měsíčních sil. A poslední. Šťastem ukazuje světu svůj bohem posvěcený život. Tak, to by byly čakrové karty. A jako poslední, tady mám tyto. A to jsou takový hřebíčky, tady na to dotipnu. Anděl partnerství na levanduli a šalvě. Žahnutí životem a na okavěla. Anděl sebelásky na životní cesty, já ne, alofáše. Na růži
zapál svíčku anděla sebeúcty na kaštanovou jinou energii anděla uzdravení. Na žluto napořbít něco na Ciokiela anděla rozjasnění. A na korálovou Michiela revizi vztahů boha duchovního léčení. No. A bylo by vyloženo. Bylo by vyloženo. Tak. Co s tím? A pořád je to věžba na měsíc a pořád je to věžba pro všechny. Znamení pro všechny odběratele. Nic z toho nevylučuj. To znamená, zpět cítím, je tu chyták pro někoho, když jsem to tady rozkládal a říkal si, to mi sedí, to jde k tomu a tohle ne, to se mi vůbec netýká. Chyták. Tohle všechno nebo nic. Jako nemůžeš si vybírat, co ti karty sdělej. Jako co chceš. Tak, dvě kupičky se nám združují. Združují se nám kupičky levandule, šalvěje, žahnutí životem, okavěla, první čakry a anděla partnerství. Ty se nám združují do jedné kupičky s růží, přivolej si vztah s tím zapál svíčku, s tím vyšší moc, já vám jel, andělem sebe úcty a se srdeční čakrou. Takže ty karty teď dávám k sobě. Patří k sobě, nejdou od sebe oddělit. Zajímavý. Zapál svíčku a šalvěj. Takže chce se od vás zapálit svíčku, proč? Abyste udělali rituál na to, abyste si přitáhli partnera, partnerku. Když někoho máte, aby se něco v tom vztahu vylepšilo. A zároveň šalvěj, vyčisti něco v prostředí, kde žiješ. Vyčmuť to doma šalvějí. A levandule. Dej domovu takový voňavý základ mi chodí. Dej domovu voňavý základ. Možná je čas trošičku vybílit, jo? Takový duch Provence, aby to získalo ten domov. Možná je na čase pověsit doma snítku levandule. Možná je na čase začít používat levandulovou vodu, parfém, něco. Potřebuju zvýšit svou atraktivitu. Vyšší moc, zrno a pleva a žahnutí životem. To, že vás žahne život, se bude dít jenom proto, nebo jenom tehdy, nebo jenom tomu, kdo bude chtít odejít ze vztahu. Ale chodí mi pod těmito kartami, že je tu informace zrno a pleva, potřebuje se oddělit nějaký člověk od jiného člověka, potřebuje se zakončit jejich vztah. Okavěl hovoří o správném načasování. Okavěl, vidíte srdce, je to o srdci. Je to o srdci. Je vám jel, už jste duchovně dozráli, už v tom vztahu není víc co vymyslet, není kam se posunout. Už jste se naučili vnímat své silné stránky osobnosti a vaše schopnost milovat den ode dne dosáhla vrcholu. Ale abyste našli toho správného partnera, potřebujete více sebeúcty. A v tomto vztahu, ve kterém jste, už více sebeúcty nezískáte. To už bude jenom hra, že jo, že tam ještě získáte nějakou hodnotu. Ne, už jenom budete ztrácet pomalu.
A dopadne to tak, že už jenom dožijete. Což se nám okamžitě jakoby pojí s dalším krokem. Udělej už ten krok, už jako nemáš čas na to čekat. Takže začni s praktickými věcmi. Kam se přestěhuju, ke komu půjdu, čím se budu živit, jak se zachovám, jak se zachráním, kde získám podporu pro sebe, pro děti po případě. Jo? Praktické věci. Alofáž, jdu zcela vědomně do destrukce, do rozpadání, protože tam někde hraje svou roli pravda. Je to součástí mých životních cest a máme tady slovo rozchod ve starých kartách. Ještě než jsem to opravil, to jsou vlastně, jak se to řekne. No prostě první balíček, který jsem vytvořil, tak tady jsem měl rozchod. Jako rošáda mi trošku vždycky to slovo připomnělo. Ale je to rozchod. Takže se nám to potvrzuje, je to o rozchodu. Tadyhle v té kartě já vidím spoustu jizev, které ty osoby jakoby si navzájem v tom vztahu už udělali, už tam víc prostě nejde udělat. Nejde, prostě nejde. Krůček po krůčku se vzdávám všech svých iluzí a stále víc přijímám skutečný život. Prostě tam víc lásky v tom vztahu není, není a není. Což mě vede k čemu? No je to těžký krok. Uzavřít nějakou kapitolu životní. To je jako s podnikáním. Protože vy přiznáte, nebo se doznáte z toho, že se něco pokazilo. A že už to nejde zachránit. A že už s tím nic nejde udělat. Už jste udělali 1000 kroků, aby se to vylepšili. Nejde. Nejde to. Takže co potřebujete? Potřebujete se uzemnit. Když se uzemníte, ztratíte strach z toho udělat ty kroky. Potřebujete jinou energii, co znamená, vy už víte, že v tom vztahu, ve kterém jste, tu jinou energii nezískáte. Už ji nezískáte ani v milenectví, ani ve vedlejším vztahu v jakýmkoliv slova smyslu. A nic jiného vám nezbyde, než, jak jsem říkal, vydat se po životní cestě, protože to je cesta životem. Princip nahoře úžas. Potřebujete znovu zažít něco jako dětský sen, i když máte přistřižená křídla. Jo, přistřižená křídla. Kluci, ale fakt, tak já jsem se koupil, všechno čistil, zase mám špinavý nechty. Dražníši, by ses tady mohl už taky dát pořád. Takže to by bylo cesta životem. Zahájil složitost. Nikdo neříká, že to bude jednoduchý. Nikdo. Jo, to, co se dělo, nebylo to nutně špatně, věci se vymkly z kloubů, už to nešlo napravit. Ale osvobodím se skrze změnu, takže dám se do nové energie, vydám se novou cestou. Bude to složitý, dozajista, ale přijmu to, přijmu svůj nový životní rytmus a s vděčností přijímám, co? Boží smysl mého štěstí v každodenním životě, který není závislý na tom, s kým jsem, kde jsem, proč jsem. Anděl uzdravení. Oni vás nechají pocítit smutek. Jistě. Tak jako asi tam možná bude nějaká euforie pár dní, ale pak přijde přirozeně smutek. Proto bude důležité, co? Vyčistit svoje tělo. Od čeho? Od minulosti. Musím něco pohřbít. Musím něco pohřbít v sobě. Proč? Abych v sobě neměl chaos. Zkroucená perspektiva? No, dlouho jsem věřil určitým iluzím o sobě, o druhých, o vzdálení chodci, když už ten partner, člověk, s kterým jsem žil i daleko, už najednou začínám vidět věci jinak. Ale Cyokiel nás zastavuje. Říká, udržuj si zdravé hranice, nebojuj, nevyčítej, propouštěj, odpouštěj a prociťuj to, co tě přesahuje. To, co má nad tebou ochranou ruku, to, co tě vede, to, co ti otevírá cesty, to, co tě seznamuje s druhými lidmi, co ti přináší příležitosti. Žij šťasten v řádném rytmu měsíčních sil bude nahrazovat energii řádu pořádku vztahu, ve kterém jsem byl. A anděl rozjasnění mi přinese rozjasnění po dnech, kdy jsem žil v nějaký tíze. Kam to dospěje?
tento měsíc, to bude teda, to bude fičák, přátelé, se osvobodíte a kam ještě dospějete. A dovolíte si plynout a když budete důvěřovat tomu božímu plánu, tak on vám sešle i synchronicity, tedy potkáte se s těmi, s kterými se potkat máte. Proč? Abyste uskutečnili revizi vztahů. Aby to nebylo, že tady je špatné, já jsem dobrá, ale aby tam byla nějaká rovnováha. Tedy z hůry mi budou posílat do cesty lidi, se kterými si budu potřebovat nějaké věci dořešit. Proč? Abych si dořešil svůj vztah ke svému bývalému partnerovi, od kterého jsem odešel. Proč? Abych rozpustil vinu. Vinu, kterou, a vracím se k kartopáru, který jste možná zkoukli, na mě může přenést moje vlastní matka. Prsa, matčina prsa, matčina výživa. Ty jsi ale blbá, měla si s tím zůstat, neměla si dělat takovýhle rozhodnutí, co teď budeš dělat. Ty si myslíš, že můžeš tady bydlet u mě, myslíš, že já tě můžu teď živit. Setkáte se s touhle energií, takže se rozpustí i nějaká ta vina. Michiel vám potvrzuje, že vztahy pomíjí. A to je to, co musíte jakoby uctít. Že ano, duchovní partner může mít celý jiný pohled na svět než jste vy, ale ne, nemusíte s ním taky být. Šťasten ukazuje světu svůj Bohem posvěcený život? No, to je něco, k čemu máte dospět. Že váš život je Bohem posvěcený, i když jste sami. Bůh duchovního léčení? No, asi se potřebujete ještě nějaký čas léčit. Něco se potřebuje uzdravit. Něco tam bude ještě vystupovat. Takže to není uzavřený proces, ale dokončený proces, který bude mít ještě svůj přirozený vývoj. Přijde mi, že takhle to je v pořádku a že s tím víc teď nemusíte dělat. Má vám tenhle ten výklad něco dát? Co? Co vám má tenhle výklad dát? Tenhle výklad vám má dát sílu ukončit něco, co je přežité, bez pocitu viny, že děláte něco špatně. Ano, můžete udělat chybný krok. Ano, může vás to zavést na cestí. Ano, můžete si zkomplikovat život, ale bude to vaše rozhodnutí. Bude to vaše osvobození. A to je víc, než zůstat v pofiderním vztahu, který mě už neumožňuje nikterak se posouvat dál. Hodí mi vytáhnout věšteckou tyčinku. Když by osud chtěl něco vzkázat k tomu, co už tady vyjevil skrz tyto karty, co by vám tak chtěl asi říct? Tak raženši, snaž se, ať to dobře dopadne. No tak šup, šup, šup. Neříkej, že osude nechceš k tomuhle nic říct. Něco chceš určitě říct. Co pak to je za čísílko? 36. Nevím, jestli to bude vidět. O, 36. Tak, tomu ovšem potřebuju knížečku. Zas takový chytrá, která nejsem. Bude pak i ale mám. No tak jsme si vytáhli čísílko a tím jako skončíme. Jo, tak. 36. Co by osud tak chtěl vzkázat? Tak, ať jsi nemocný a pronásledují tě potíže, neboj se. Stále na tebe čeká mnoho výhod a bohatství. Chytrá opice se umí vysvobodit ze zlatého řetězu a volně běhá po svém horském domově. No vydá ho? Stejně jako opice. Zmíněná ve verších se dokážete osvobodit od svých současných problémů, budete-li chytří. Jakmile problémy pominou, nebude nic, čeho byste nedosáhli. Vaši blízcí zažijí nejisté časy, ale váš vlastní úspěch je prakticky jistý. Hledejte to, co jste ztratili, lidi i věci, daleko od místa, kde se právě nacházíte. Metafora opice uvázané na zlatém řetězu je v Číně oblíbená. Opice má všechno, co potřebuje. Jídlo, pití, luxusní domov, proto ten zlatý řetěz.
nemá však svobodu. Mudrc Chuang Tse byl jednou požádán, aby se stal ministrem na císařově dvoře. Odmítl. Prý by se cítil jako obětní bík, který je dobře krmen, ale zároveň odsouzen k smrti. Chtěl zůstat svobodný? Nejste uvězněni v materiálním světě, který vám svírá krk jako zlatý řetěz? Ptá se orákul, ptá se vás osud. Máte možnost volby. Já se budu těšit příští měsíc. Pa, pa, pa.